Aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag vede k detoxikačnímu čistícímu efektu a ovlivnění intenzity látkové výměny. To znamená ke stimulaci metabolismu, stimulaci celkového metabolického obratu v exponovaných tkáních. Tento účinek se pozitivně projeví u celé řady onemocnění, například u metabolických nemocí, jako je diabetes, dna, u hypofunkcí štítné žlázy, v regeneraci tkání po prodělaných infektech, u zánětu jater, mononukleózy, toxickém poškození tkání a podobně, ale také u ekzému, alergií, u zácpy. Nízkofrekvenční pulzní magnetické pole prostupuje rovnoměrně exponovanou tkání, to znamená každou buňkou, indukuje zde slabé proudy elektrické, dochází tak ke změnám povrchových potenciálů buněk, ke změnám propustnosti buněčných membrán, k zvýšení prokrvení, okysličení, k zlepšenému zásobení živinami a k lepšímu odvádění metabolických zplodin z exponovaných tkáních. A toto je předpoklad, vlastně základní předpoklad každého ozdravného procesu. Intenzivnější látková výměna, odsun a detoxikace zplodin je začátkem všech hojivých a regeneračních pochodů. Například expozice oblasti jater pomocí přístrojů Biomag vede ke stimulaci jaterní činnosti, urychluje, zefektivňuje veškeré detoxikační pochody v celém organismu. Lokálních efektů dosáhneme přiložením aplikátorů na problémovou oblast, například sval, kloub, páteř a podobně. Použitím malého aplikátoru dosáhneme zásluhou vyšší indukce silnějšího lokálního účinku. Při použití aplikátoru s větší plochou i přes nižší indukce dosahujeme celotělového plošného působení a výrazně většího pozitivního metabolického obratu a účinku. Pro dobrý detoxikační efekt je nutný dostatečný přísun tekutin, proto je vhodný celý proces detoxikace podpořit pitím upravené magnetizované vody. Poruchu metabolismu ve smyslu poklesu metabolické aktivity vidíme u pacientů se sníženou funkcí štítné žlázy, hypotyreózu. Příčinou je snížená sekrece nebo sekreční funkce štítné žlázy. Pro nápravu je nutné léčebné doplňování hormonu štítné žlázy. U nemocných pozorujeme zvýšenou únavnost, spavost, zimomřivost, zácpu, prchavé neurčité bolesti, impotenci, poruchy cyklu u žen, anémie, zhrubělý hlas a jiné projevy. Při použití nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag lze využít hojivých a stimulačních účinků k podpoře přirozené sekreční schopnosti tkání, dokud je alespoň částečně zachovaná funkční tkáň štítné žlázy. Zlepšením metabolického obratu a regeneračním účinkem se vytváří lepší podmínky pro obnovu poškozené tkáně a hojení. Aplikujeme většinou na oblast štítné žlázy pomocí selenoidu. Použití nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag na oblast jater doporučujeme nejen ke stimulaci detoxikačních funkcí, ale taky v prevenci a ochraně jaterní tkáně a k podpoře a urychlení regenerace jaterních buněk při poškození jater. Škála faktorů vedoucích ke zvýšené zátěži jater a k poškození jater je velká, od infekcí přes metabolické změny v souvislosti s nezdravou výživou až po toxické změny po expozici chemickými škodlivinami, alkoholem a podobně. Léčebně se využívá celá řada hepatoprotektivních látek, ale vždy je další podmínkou to, aby byla dobrá mikrocirkulace okysličené krve, přísun živin, přísun kyslíku. Jaterní parenchym má naštěstí značně a intenzivně dobrou schopnost regenerace, kterou lze aplikacemi nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie ještě více stimulovat. Aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag k podpoře celkové detoxikace organismu jsou spojené i s podporou střevního vyprázdňování cestou stimulace nervových zakončení ve střevě. Nelze úspěšně detoxikovat organismus bez vyřešení problémů se zácpou. Ovlivňujeme funkční zácpu,
která má příčiny ve zpomalení pasáže, ve špatné funkci svalu panevního dna, v nevhodných stravovacích návycích a je u dospělých nejčastější podobou zácpy. Magnetoterapii aplikujeme jako součást péče a změn, které vlastně vedou k celkové změně stravovacích návyků, stravovacího režimu, pitného a pohybového režimu. Pozitivně se uplatní i protibolestivý a spasmolytický efekt magnetoterapie a velkou podporou je i adekvátní pitný režim pomocí magnetizované vody.